Nord Video uvádí. Příběh nám všem tolik známý, co na plátnech kin dlouho uzrává. Příběh, to promiňte páni, kdo asi z vás by byl džungle král. Houpat se na stromy k příši dravců, mít sílu znát moudrosti medvědů. Být chřivý jak had, lehko řekne se snad, a pak, když přijde noc, přespat v úkrytu lvů. Příběh o přátelství zvláštní, upřímné lásky, jak by ne, když ze všech těch zvířat, které v džungli poznáš, své přátelé máš, tak utíkej s nimi klidně dál. Vždyť ty jsi džungle král. Tak každý den užívej, když tolik přátel máš. Jiná džungle. Přibližujte se. Co teď? Pamatuj si, ty a já jsme jedné krve. Tahle slova ti vždycky pomohou. Moc ti děkuju, Balu. Ty a já jsme jedné krve. Vy neznáte heslo? Ty a já jsme jedné krve. Mami. Já chci zpátky domů. Kdo to je? Jenom kámen. We'll be right back.
A tamhle je Mauglí. Za tak krátkou dobu došel dost daleko. Musím to oznámit Baluovi a Bagírovi. Vzhůru! Tamhle je snídaně. Jako rybář nejsi nic moc. Ne, ale mám takový hlad, že to musím zkusit. Hlad říkáš? Páni, to já vůbec neznám. Tak víš co? Co kdybych ti dal tuhletu? Opravdu? Uděláme to zajímavější. Sázím, že tou tvou technikou nikdy nic nechytíš. Oba začneme rybařit a když nic nechytneš, dám ti tuhle rybu. A ručím ti za to, že se nakonec najíš, protože já jsem v rybaření dobrý. Jsem výborný rybář od narození. No a proto se mohu občas předvádět. Tak co tomu říkáš, ha? Jdeš do toho? Nebo si to netroufáš ani zkusit? Jenom počkej. Něco tu chytnu, i kdyby mě to mělo stát krk. Nikdo kromě Mauglího by nešel do závodu v rybaření s vidrou. No, hlavně, že můžu oznámit nějakou dobrou zprávu. A pokud jde o mou odměnu, tak je to pár králíků a kus jeleního masa. Jmenuji se Mauglí. A jak ty? Všichni mi říkají Míšo. A mám hlad. Můžu si to vzít? Dobře, ale chtěl bych se zeptat. Neznáš Balúa? Neznáš? To je divné. Já myslel, že o Balúovi slyšel v džungli každý. Musíš si vzpomenout, je slavný. Je to můj učitel, ten ví všechno. Tohle je dobrota. Tak počkat, jestli jsi nikdy neslyšel o Baluovi, tak musíš být hodně zdaleka. Kde pak teď asi je a co dělá? Kéž bych tak věděl, co doma dělají všichni. Hele, kam to jdeš? Je tohle cesta k tvému doupěti? Ano. Jsi dost malý na to, aby si žil sám. Taky nežiju, bydlím tu s maminkou a s bráchou. No, a baví tě to? Jasně, máma někdy zlobí, ale většinou je s ní dost legrace. Podívej, tamhle je. Aha. Mami! Teď už musím domů, Mauglí, ahoj. Kéž bych byl doma. A kde je Balú? Loví ti jelena, kde by měl být? A já pro tebe mám dva králíky. Tak co dělá Mauglí? Než se k tomu dostaneme, řekni mi jedno. Je Balú dobrý lovec? Samozřejmě, že Balú je dobrý lovec. Je ze všech nejlepší, s výjimkou mé maličkosti. To si mě uklidnil. O Mauglího se neboj, je v pořádku. Víš to jistě? Viděl jsi ho? No a co dělal? Soutěžil blázen s vidrou v rybaření. A věř tomu nebo ne, vyhrál. To mě vůbec nepřekvapuje.
Mně tedy ano, to ti řeknu. Málem jsem spadl z oblohy. Kdo ho naučil rybařit? Jeho otec. Trochu se mu s tím pomáhal. Ale sleduj ho dál, jestli bude mít potíže, chci to vědět. Dobrá, vrátím se tam a dohlednu na něj. Výborně, Chile. Kam zmizel? Někde tady přece musí být. Pomozte mi někdo! Kde asi může Mauglí být? Měli bychom ho jít hledat. Nemluv hlouposti, nevíme, kam šel. Lala má asi pravdu, teď můžeme jenom čekat. Ale Chil nás o něm informuje, říkal, že se má dobře. Skvěle. A co dělal, když ho Chil viděl? To je neuvěřitelné, byl u řeky za Velkou plání a soutěžil v rybaření s Vidrou a Mauglí to vyhrál. Za Velkou plání? To je moc daleko. Neboj se. Co pak jsem ho nenaučil vše, co musí znát? Mimochodem, Chila nezajímá, jak dobrý si učitel chce vědět, jestli umíš lovit. Samozřejmě, že umím lovit. Proč se ptal zrovna na tohle? O, už si vzpomínám, dlužím mu nějaké jelení maso, viď? Zvláštní, úplně jsem na to zapomněl. No, už budu muset jít, čeká mě práce. Dobrý lov, Balu. Jsem Chilovi tak vděčná, také mu něco přinesu. Hej, nepotřebuješ něco, Balu? Rozhodně ne. Kočka jedna nafoukaná. Ničeho se neboj, Luri. Děkuji, Bagíro. Mauglí. Kde je to lidské mládě? Mauglí! Možná se schoval ve stromech. Přiletím k ním blíž. Kluk. Vydrž, chlapče, vydrž. Brzy tě dostaneme ven. Žádný strach. Máš velké štěstí, tak se natáhni, abych na tebe dosáhla. Mohl tě vytáhnout. Může se trochu natáhnout. To musí být člověk. Jak pak ho jenom odeženu? Co jste říkal? No. Co je s tebou? Já to nechápu. Vždyť se ti jenom snažím pomoci. No. Dobře, dobře, jenom klid. Nechám tě na pokoji, jestli to tak chceš. Počkej přece, ty jsi zraněný, co? Počkej. Já tě... Uklidni se, chlapče, polez nahoru. Ano? Musím tě tam to vytáhnout a dát tě dohromady. Tak se na tebe podíváme. O, to je zlé. Budeš na to potřebovat studený obklad.
No, to by mělo pomoci. Tak. Buď tak hodný a buď v klidu, dokud tě neodnesu domů, ano? Poslední, co potřebuju, je zraněná kočka v náručí. A ty jsi hodně vznětlivý, kamaráde. Moc vznětlivý. Nikde ani stopa. To nevypadá dobře. Má pověst je v sázce a navíc mi to hloupé mládě chybí. Tak jsme tady. O, tohle vypadá ošklivě. Já vím, co potřebuješ. Kde to bylo? A, tady to je. Je to docela hezký chlapec. Odkud asi je? Tady kolem jsem ho nikdy neviděl. Tak, to by ti mělo pomoct. Obvážeme to. A teď si musíš odpočinout. Zítra touhle dobou zas budeš skákat jako králík. A je to. Až na to, že je tak špinavý. Měl by ho... Ano. Zůstaň tady, nikam nechoď. Já půjdu k řece. Pořád nic nového. Prohledal jsem celou džungli a není po něm ani stopa. Kde je Čil? Co dělá? Proč se nevrací? Já jsem svou část dohody dodržel a on si ani nepřiletěl. Udělal si, co směl, ale on ho stejně hlídal. Nepřizná to, ale Čil má Mauglího rád. Víš, co si myslím, Bagheero? Odešel dál, než jsme si mysleli. Já bych řekl, že ho Čil ztratil. Kde může být? Nejspíš budu muset prohledat řeku znova. Tady to je. Co je to? Kouř? O, to je jenom člověk, s tím nemusím ztrácet čas. Radši budu dál hledat Mauglího. Měl bych se na něho podívat. Pořád tvrdě spí, možná ho tu můžu nechat a podívat se po něčem k večeři. Mami, kde jsi? Mauglí. Mami! Co se děje? Už se Čil vrátil? Ještě ne, pořád na něj čekáme. Určitě se už brzy něco dozvíme. Doufám, že je Mauglí v pořádku. Ano. Všichni máme starost. Mohl tam narazit na někoho špatného. Stačí. To už je teplé dost.
Uvidíš, až tě pěkně vydrbu, budeš se cítit mnohem líp. Všechno zas bude v pořádku. No tak přestaň to lechta. Jo, kompak se mu to asi zdá. Mowgli, kde jsi? Mowgli, odpověz! Nemůžu uvěřit, že by se mi ztratil. Mowgli! Mowgli! Na českém znění spolupracovali Petr Neskusil, Filip Švarc, Zdeněk Mahdal, Vojtěch Hájek, Nikola Votočková, Jaromír Meduna, Bedřich Šetena, Ludvík Král, Regina Zandová, Martin Zahálka, Martin Gust, Jaroslav Novák, Leoš Lanči a Martin Kot. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. When lessons that you often learn mean danger lurks beneath the stars. So take good care of nature's friends, and they'll take good care of you. Then we can all live.